Malá dívenka z města? Dá už není nic, akorát chmura. Tam jedu. Beskydská samota? Paudíš říkal tátovi, že tu máš být do konce války. Za měsíc už válka nebude. A tragika lidských osudů? Nemáte školu? Koukejte mazat. Prosím, ve škole bydlí Němci. Na sklonku války? Kdyby chtěl, učím si třeba lokomotivu a přijedu pro tebe. Ty jsi přijel, sám. Když něco řeknu, tak jedem. Vlak do stanice Nebe. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.